Yamaha Piaggero, tenký, lehký a kompaktní nástroj, který v sobě spojuje skvělou hratelnost a design. Je k dostání ve dvou modelech NPV60 a NPV80. Kromě většího počtu přednastavených zvuků, doprovodných skladeb a stylu bicích se vyšší model NPV80 od nižšího liší dřevěnými bočnicemi a přítomností USB to device konektoru. Oba modely obsahují 76 lehce vyvážených dynamických kláves s 32 hlasovou polyfonií. Stejně jako u akustického klavíru jsou nižší klávesy těžší na dotyk než klávesy vyšší, s jemnou odezvou klaviatury digitálního keyboardu pro začátečníky. Celý nástroj je napájen 12V adaptérem, má přehledný a podsvícený LCD display, pitch bend kolečko pro ohýbání tónu a ozvučení je zajištěno dvěma 6W reproduktory. Yamaha Piaggero disponuje širokou škálou zvuků. Kromě kvalitního zvuku piana, Portable Grand, jsou tu i další zvuky varhan, čembala, smyčců, dechových nástrojů, perkusí a mnoha dalších. Základní funkce tohoto nástroje jsou funkce dual pro spojení a hraní dvou rejstříků. A funkce split, která rozděluje klaviaturu tak, že můžete hrát dva různé zvuky každý jednou rukou současně. Další funkcí je nastavitelný metronom. A arpeggio, to hraje rozložené akordy prostým hraním požadovaných tónů na klaviatuře. Obsaženo je v NPV80 celkem 165 a v NPV60 160 doprovodných stylů a 30 různých interních skladeb. Mimo jiné i pro použití s výukovou technologií Performance Assistant. Pokud se ale chcete učit nebo použít jako doprovod nějakou jinou píseň, stačí ke klávesám připojit externí USB flash paměť, do které si můžete uložit mnoho svých oblíbených skladeb a snadno je tak využívat při cvičení i vystoupení. K tomuto keyboardu je také možné připojit sustain pedál nebo sluchátka a pomocí USB to host konektoru ho můžete propojit s počítačem. Obsahuje také hudební databázi s 305 záznamy. Ty tvoří ideální kombinaci zvukových rejstříků a stylů pro vámi požadovaný typ hudby. Stačí tedy pouze vybrat z databáze příslušný styl. Yamaha Piaggero umí také nahrávat celkem 5 skladeb vlastní tvorby a uložit je jako skladby uživatele. Je možné nahrát dohromady nebo samostatně až 6 stop, tedy 5 stop melodie a 1 stopu stylu akordů. Yamaha Piaggero tedy nabízí snadnou přenosnost a styl a zároveň přináší autentický pocit z akustického klavíru a legendární zvukovou kvalitu Yamaha. Pokud si budete chtít tento nástroj sami vyzkoušet, můžete navštívit naši prodejnu CMI Plaza v Hradci Králové.